Ministr školství Robert Plaga, dobrý den. Dobrý den. Co si myslíte, že si ministerstvo školství vezme z aktuální covidové situace? Tak ministerstvo školství prošlo, myslím si, tou covidovou krizí, pandemii 18 měsíci předcházejícími poměrně dobře, protože jsme byli v neustálém kontaktu s řediteli škol a snažili jsme se proveditelnost těch opatření ministerstva zdravotnictví konzultovat přímo se školami. Samozřejmě to období bylo náročné, protože častokrát ministerstvo školství bylo místo ministerstva zdravotnictví, kde se měnili ministři zdravotnictví, tak bylo jako tím, kdo musel obhajovat kroky, které jsou epidemiologické. Zároveň jsme častokrát, a mý kolegové si s tím docela užili, museli řešit situaci ohledně nedostatku testů a v podstatě jsme byli místo toho, abychom řešili, co se ve školách má učit, jak se má přistoupit a co dobrého si vzít z distanční výuky, tak jsme řešili, jakým způsobem distribuovat antigenní testy do škol. Ale co se týká té zkušenosti ministerstva školství v oblasti covidové, tak jsme se mnohému naučili a společně s řediteli si myslím, že jsme přispěli k tomu, že ta opatření ve školách šla realizovat. Co se týká zkušeností, které covid přinesl v oblasti vzdělávací, tak si myslím, že jsme se všichni, ale především české školství, ne ministerstvo, posunuli v tom využívání těch moderních technologií a řada konzervativních učitelů, kteří ještě na začátku roku 2020 nechtěli technologie používat ve svých odborných předmětech, tak už je dneska bere jako běžnou součást. Myslím si, a na to jsme zareagovali jako ministerstvo školství, že ta distanční výuka, kombinace prezenční a distanční výuky je něco, s čím musíme pracovat do budoucna, najít ten správný mix těch předmětů, ve kterých má smysl a velký přínos distanční výuka, zase kde má smysl zachovat tu výuku prezenční, a proto jsme také odstartovali pokusné ověřování. Poslední oblasti, která mě napadá hned tak na první dobrou, tak je, že učitelé mnohem víc začali pracovat se zpětnou vazbou a začali více a na více školách hodnotit žáky formativně a průběžně v průběhu toho školního roku, ne že by klasicky známkovali. Zmenšila se například vzdálenost mezi ministerstvem školství a právě zmíněnými řediteli a vlastně školami? Jednoznačně se zmenšila ta vzdálenost, ale ono to bylo i součástí toho dokumentu, který jsme schválili, a to je strategie 2030+. Jestli něco chybělo českému školství, tak to právě byla ta podpora škol z té centrální úrovně. Oni to měli realizovat kraje, ale po změně financování se naprosto nabízelo, aby ministerstvo zesílilo svou přímou komunikaci se školami, aby jsme v tomto případě i díky covidu navázali tu úzkou spolupráci, kdy ty informace v podstatě okamžitě posíláme do datových schránek škol a ředitele mají k dispozici jak ty manuály, tak třeba mimořádná opatření hned poté, co je schválí vláda, nebo velmi rychle poté, co je schválí vláda. Jak vidíte vy jako Robert Plaga budoucnost českého vzdělávání? I dneska, když jsme tady oceňovali lidi, co se podíleli na napsání strategie 2030+, tak já vidím a byl bych velmi rád, kdyby budoucnost českého školství bez ohledu na to, kdo povede ministerstvo školství, vedla k tomu, že naplníme strategii 2030+, to znamená, že snížíme ty sociální nerovnosti v přístupu ke vzdělávání a zároveň zmodernizujeme obsah toho vzdělávání skutečně tak, abychom připravovali lidi a v tuto chvíli žáky a studenty na to, že během z života budou muset měnit práci, aby se uměli přizpůsobovat tomu měnícímu se světu, který samozřejmě v posledních desetiletích díky informačním technologiím chytl velkou dynamiku. A takové by mělo být české školství. České školství by mělo být moderní a mělo by umět reagovat na ty trendy, ale k tomu potřebujeme dostat ty nejlepší z nás k tomu, aby učili. Tak snad to tak bude a já vám moc krát děkuji za rozhovor. Děkuji také.